pozor a start. A pojďte za mnou tady do zatáčky. 120 závodníků od nejmladších odrážedel až po nejstarší veterány vyrazili na závody na Střížovickém vrchu. Dneska je druhý dějství ústeckého MTB poháru, které pro širokou veřejnost, pro děti od nejmenších až vlastně pro veterány. Je to druhý dějství ústeckého poháru v olympijském cross country. Je to dohromady dějství 6 závodů, do toho jsou 2 maratonský a zbylé 4 jsou IC-čkový. Chtěli bychom poděkovat především za podporu městu Ústí nad Labem a hlavním partnerem ze soukromého sektoru je firma Alimon, který dodává elektřinu a plyn. Oproti loňským ročníkům obsahovala trať nové úseky. Závodníci se museli potýkat se suchým i kluzkým terénem. I přes náročnost je závodění neodradilo a na start se závodníci hodlají postavit i za rok. Jak se vám jela dnešní trať? Docela dobře, měla jsem náskok. No, bylo to hodně prašný a suchý, ale jakože mám radost, bolelo to, ale na to, že málo trénu, tak to bylo dobrý. A pojedete i příště? Určitě. 100%. K závodům patří i zázemí. To poskytuje restaurace Pohoda. Pohoda se zapojuje při každých závodech, které tady se uskutečňují na Střižáku, a je to o tom, že my se snažíme závodníkům, lidem, veřejnosti, která sem přijde, poskytnout jakýkoliv podmínky, to znamená, co se týká převlíkání, hostování, vyhlášení vítězů, dále je to samozřejmě o konzumaci, to znamená jakýkoliv pití, co se podává, jídlo, pokud možnosti objednají. Pořadatelem závodu je Bicycle Team Ústí nad Labem. Tým má v současnosti několik desítek členů, od malých po velké. Velká pozornost je věnována právě tréninku dětí. Do těch 11 let trénují 2x týdně, pondělí a čtvrtek. Ty starší od těch 11, který s námi jezdí Český pohár, tak ty trénují opravdu 4x týdně, poctivý trénink. Další závod, který se řadí do seriálu ústeckého MTB Cupu, se uskuteční 4.5. Lidé se mohou přihlásit do maratonu u jezera Milada. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Valešová.